sobotu 21. září oslavilo brandýské gymnázium kulatých 100 let. Školu i ulice města zaplnily stovky současných i bývalých studentů, profesorů a dalších hostů. Celodenní oslavy zahájil společný průvod současných i bývalých profesorů, studentů a dalších příznivců gymnázia. Studenti byli oblečeni do dobových kostýmů, které připomínaly jednotlivá desetiletí uplynulých 100 let. Studenti se nejprve vydali na brandýský zámek, kde je čekalo taneční vystoupení. Před 100 lety, v době, kdy zde přítomný pan Justin Václav Prášek usiloval o zřízení brandýského gymnázia, tady v tomto zámku jako host arcivévody Ludvíka Salvátora Toskánského přebýval arcivévoda Karel František Josef, příští císař a král rakousko-uherské monarchie. Také on přiložil ruku k dílu a přimluvil se u svého strýce císaře Františka Josefa I., aby Brandýse bylo po dlouhých desetiletích marného úsilí gymnázium s českou vyučovací řečí ustanoveno. Vedoucí odboru kultury Milan Novák předal ředitelce školy Bohumile Kysilkové obraz císaře Karla I. aby znovu mohl vyset na zdi brandýského gymnázia. Na prvních stránkách kroniky Brandýsa nad Labem Staré Boleslavy je Karel Habsburský podepsán jako občan města. Občan, který se těšil uznání a oblibě. A průvod pak pokračoval na brandýské náměstí. Než se vydáme průvodem ke gymnáziu, chtělo by naše gymnázium poděkovat městu krásou, tedy tancem našich gymnazistů. Pouze vzdělaní lidé zajistí prosperitu všem obyvatelům a obhajovu svobody, ke které vedla někdy hodně trnitá cesta. Na připomínku z toho výročí založení město Brandýs nad Labem Stará Boleslav věnovalo gymnáziu slavnostní prapor a prosím o jeho předání. Děkuji za krásnou standartu, která se stane trvalou připomínkou nejen stoletého výročí založení školy a přáním úspěchu do další stoleté existence, ale i výrazem sounáležitosti města a školy. Z brandýského náměstí se celý průvod vrátil do budovy gymnázia, kde ředitelku školy a starostu města přivítal mistr Jan Hus a Jan Amos Komenský. Na gymnáziu pak pokračoval program až do večerních hodin. Dovolte, abych začala slovy abiturienta z roku 1940. Pak zase přijdu pozdě po zvonění. Koncovku přidám slovesnému kmeni
ponořen v moře tangentových věd. Promluvilo několik významných absolventů školy, zazněla studentská hymna a návštěvníci si prohlédli jednotlivé učebny, které studenti vyzdobili podle jednotlivých desetiletí, kterými škola prošla. Na zahradě školy vystoupilo několik kapel, složených ze studentů současných i minulých. Zaplněná byla i školní sportoviště a ve večerních hodinách proběhla ohňová show. Oslavy stoletého výročí gymnázia probíhaly i mimo areál školy. V restauraci Salon například vystoupila skupina Diogenes. Zaujíš, co si pod sebi duše, musí ti znát, jde kvůr dál.